Rodiče na základní škole 17. listopadu diskutovali o rozšířené výuce angličtiny, matematiky a logiky budoucích prvňáčků. Kopřivnická charita vybrala v Tří králové sbírce rekordní částku. Dětští zastupitelé plánovali akce do konce školního roku. Zuzana Bubílková s Marií Formáčkovou bavili diváky v kulturním domě. První závod Trajvarly Cupu 2020 vyhrál na místním polygonu Roman Odložilík. Po magazínu vzpomeneme na Ivana Polívku a naše město jeho očima. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek. Máme za sebou první měsíc roku 2020 a právě začíná další vydání kopřivnického magazínu. Základní přehled uvedl, co bude dnešním obsahem, a mimo jiné zmíníme oceňování našich nejlepších sportovců, kde novinkou bude cena veřejnosti. Dále se chystá nový ročník pěvecké soutěže Mini Coprstar a Coprstar. Přemysl Hněvkovský osobně komentoval v Lešském muzeu svou výstavu dokumentárních fotografií a doplníme i přehled sportovních výsledků. A poslední díl série vzdělávacího pořadu Jak na internet. Obsah znáte a teď už podrobněji zprávy z města.